3 years later. Takže jsme zpět. Kde jsme před 3 rokama skončili. Tady na stezce z Počápel do Beskovic. Tady jsme to před 3 rokama s Jakem bajku sem točili. A teďka jedeme extension směr Mělník. Ale to jsou břehule. Pojď se na to podívat, Bobe. Pojď sem, Tobe, tady dá kousek. Tady ke mně. Teď to líp uvidíš. Oni tam mají díru. No to mají hnízda, hnízdní nory takzvaný. Pojď se na něco podívat. Vidím. Jak se to jmenuje ten pták? To je břehule říční, Bobe. Ta si staví hnízda takhle v té hlíně, vidíš to, jak to má v té hlíně. A stejně tak si to staví vlha pestra. Jo. Tak když uvidíte nějakého papouška, tak je to vlha pestra. Vlha pestra je krásná. To je JK Bajkus. Jak ti to jede, JK Bajkusy? Byl jsi tady někdy? Botanicus Bajkus. A tady jede Tomík. A to je ta Zuzka. To je kontejnerový terminál Mělnice asi tohle. Protože tamhle to je evidentně věž nějakého zámku nebo co to tam. To je stůlík. To je stůlík. Tady se takhle otevřelo. A to je ten Mělník tady. Zajímací. To je JK Bajkus. A tady je to překladiště z druhé strany. To je taky pěkný pohled. Tady jsme je takovýhle parník krásný. Tomík Biker našel tady tohle tu samičku roháče. No tak to je úspěch. Husice Nilská z mláďaty. Tak to je další invazní druh.